Tady je domácí bramborák, halušky, langoš. Vařená kukuřice, salám, tady je kita, je to uvařeného. A zvu na pódium Ivo Jahelku. Děkuji pěkně za přivítání, vám přeji krásné dobré odpoledne. Napadla mě teď takový slogán, co bych tady věnoval pivovaru Holba za to, že mě sem pozvali. A bylo by to asi takhle. Nežli šňupat kokain, či si píchat hérák, to tam radši šoupnu jeden horský šerák. Takže možná by se to mohlo hodit. Než ho jen sledovat lohu hopu, tam si to odkroutíš, a se zase už se moudíš. Botinky, což bylo součástí pracovní taktiky, a dle své zaběhlé má automobil, občané cikánské národnosti, na orvě složili svoje posty. Věček zapůměl, viděl jsem, jak policajt skomrněl, trubička barví se po chvilce, jak u notorického mobilce. Pánové potom uznali, že fakt padlý trubičky dostali. Opustili už po dalších testů, je popřáli šťastnou cestu. Děkuju, hezký den přeju, díky. Takže krásný, co máme krásný? Krásný podvečer, přátelé. Já jsem strašně moc rád, že tady dneska můžu vystoupit úplně poprvé. Je to vlastně, jak říkám, je to poprvé a člověk si většinou ty poprvé tak jako pamatuje. Tak já doufám, že tohle poprvé bude příjemnější než třeba nějaké úplně jiné poprvé. No. Nebudu to nějak rozvádět. Každopádně já si teda říkám Voxel. Občas mi říkají, že jsem takový Láďa Hruška českého popu, případně Jirka Babica českého folku. Přeslyšel i Tomáš Klus Prochudé. Českým jménem se jmenou Václav Lebeda. Lebeda, to je takový otravný plevel. Reklamy a v nich mi do očí lžou. A že pěvecký soutěže je dneska těžký, že z plísy strany stěšou. Učinkami a dny, už jsem si zvyk, že vím, kdo má zas nový silikony. Už jsem si zvyk i na ty hajlující patrioty, i výdat na vytvorných stránkách, hlavně idioty. Už jsem si zvyk, že situace je dnes vyhrocená. Už jsem si zvyk, že pravdu má ten, co vím slovem má. Už jsem si zvyk, a u té doby, co skoro nevnímám svět, zdá se mi, že je tu fakt krásně nás faj. My zvykli jsme si a je nám. No, to je super. Díky moc. Děkuji. Jedno, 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 zkuste vy. Jedno, neslyším nic. Jedno, a vy? Děkuji. A co byste řekli na to, kdybychom se na závěr prošli jednou takovou naší ulicí? Bude to tak super. Přátelé, ještě jednou děkuji, já jsem Voxel. Ty tady v Hrušovicích jste byli parádní a doufám, že se nevidíme naposledy. Jako my, no a jsem to rád.
všechno strašně moc děkuji za příjemné přijetí a strávení na toho polovečerního času se mnou. Vy jste super, já jsem strašně moc rád, že jsem vás mohl poznat. Děkuji moc. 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 Začínáme já, tak vy. On se zblázil docela a vy. Ten kluk mi moje a vy. A vůbec není jako my. OK, my to obrátíme, vy zaspíváte. On se zblázil docela a vy. Teď jenom já a vy. On se zblázil docela. Ten kluk mi moje a vy. A vůbec není jako my. Vlastně jsem to rád. Vlastně to rád. Tak máte pivo, nebo vemte si sami, jak vy to zvládnete. Vemte si sami, jo, ale pojďte tady na Forbínu, aby tam všichni viděli, jak to všechno bude probíhat. Tak, odvidíme. Normálně startujeme 3, 2, 1 teď, začnete pít, jo. Jakmile budete mít vypito, obrátíte půl litr dnes z úrovni, vidíte, že tam prostě nic není, jasné? První místo dostane tašku, ve které je tričko a šátek, samozřejmě holba. Druhé místo dostane a pivo, no, to je jasné. A druhé místo dostane pivo. To je dobré, ne? Souhlas? Tak, odpočítáváme. 3, 2, 1, jde na to! Dneska nebrindejte, nebrindejte na tady po pódiu. Nebrindej, pí, nevyplivuj. Kuba! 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 A to taky, máme dva, výborně. Takže tady máš tričko a šátek. Když tak si to můžeš zhruba zkusit. Tady máš dárkové balení, pivovaru, holuba, což si myslím, že taky není k zahození. Kdo by vrát, prosím tě, ten já myslím taky vrát, to je inventár. No a druhé místo, jak jsem řekl, Vlastík, vidíš to, vyplatilo se to, tak máš něco na večer, až půjdeš. Máte tam opravdu zadarmo dneska, zadarmo. Jak se jíváte, půjďte, ne? Udělejte si rozestupy, Maxi pokecáte zase, jo? Pojďte, rozestupy. Tak. Karin Zarušovic, první místo. Hanka Raško. Hanka Raško, druhé místo, velký potlesk.